Tak čau, pokračujeme tam, kde jsme včera skončili, takže jdem přes tý box. Tak. Brusíme nože, meče, trávala. Tak. Co nás čeká, co nás neminí? Krabička zde je prázdnotou. No tak. Tak. A co tu teda máme? Takže vyrubalík, Olomouc. Taky tu máme brýle. No to bude asi přece jenom lepší. No, Brady Austin, Kladno. Jan Zdráhal, Dynamo Pardubice. Jan Buchtele, Sparta Praha. Marek Zachár, Liberec. Natáčím? Natáčím, je to dobrý. Jiří Kurka, Mladá Boleslav. Vojtěch Němec z Plzni. Tomáš Mikuš, Energie Karlovy Báry. Josef Baláš, Vítkovice. Jan Ščuč, Šotka, Litvíno. David Nosek, Zlín. Milan Doudera. Třinec, Rok Traka. Show must go on. Tak, Jarda Jagr, Zakladno, 50ková limitka. A Piece of Stick, Jan Košťálek, Sparta, Praha. Tak, podpisovka, Olomouc, Rostislav Oleš, limit 9ka, Bílý tygř Liberec, Authentic Signature 6kovej, moc pěkná karta. To se zase povedlo, to jo. Jan Hladoník, Jan Paur, na limitu 9kovým 13. Libor Zábranský, Východ, na limitu 9kovým. Alby na západ, za západ, jinde, že jo, a bez limitu. Žijící legenda Jaroslav Hlinka, Sparta. Radoslav Tibor, Unique Shooters. Jan Paur, Hradec Králové. Radován, Pavlík. Tak. Skidman, Libor Kašík, Zlín, Jaroslav Vlach, Liberec, na limitce šestkový černý, devítková limitka, Kaňák, Plzeň, zase devítka, Vrsava, Kometa, Brno, Roman Šturc, Zlín, patnáctková limitka, další patnáctka, Jánošík, Litvínov, Patrik Zdráha, Vítkovice, a teď jedeme Silvery, Koblasa, Vary, Dej, Vítkovice, David nebo Honzík Litvínov, Antonín Honejsek Zlín a Marek de Mazanec, Hradec Králové. Tak šestý box za náma a pojedeme na sedmičku.